Je pravděpodobné, že tento film sledujete právě proto, že hledáte řešení pro situaci, se kterou se potýkají v řadě malých obcí v České republice. Máte v obci mateřskou či základní školu a každý rok řešíte financování jejího provozu, údržbu, mzdy, personální obsazení. Možná, že i vaše obec každý rok pravidelně utápí v provozu školy spoustu peněz a přitom v ní ubývají žáci, protože každé ráno raději odjíždějí do blízkého města, do jiné školy. Možná, že i z vaší obce z tohoto důvodu odcházejí mladé rodiny. Možná, že i vy cítíte, že s úpadkem školy upadá i veřejný a kulturní život v obci. Možná, že právě vy jste starostka, starosta nebo zastupitel a hledáte cestu, jak školu v obci udržet. Přivést do ní kvalitní kantory, zaplnit jí dětmi z vaší obce a vrátit jí to, čím školy v podobných obcích od nepaměti byly. Centrem vzdělanosti a kultury, centrem pro místní komunitu. Možná, že tím pravým řešením pro vás je založení takzvaného svazku obcí a v souvislosti s ním i svazkové školy. Pojďme se tedy seznámit s tím, co jsou to svazky obcí a jimi zřizované školy. Jaké výhody pro obce mají a jakou úlohu v ní hraje starosta či zastupitel. V době natáčení tohoto filmu existovaly v České republice pouze dvě školy zřizované svazky obcí. Každá na jiném konci republiky. Základní a mateřská škola regionu Karlovarský venkov a základní a mateřská škola Údolí Desné. Svazek obcí je veřejnoprávní korporace, kterou mohou dobrovolně vytvořit obce za účelem vzájemné spolupráce, ochrany a prosazování společných zájmů. Oblast školství nevyjímaje. Mikroregion Karlovarský venkov vznikl na základě toho, že jsme byli obce s malým počtem obyvatel. Když jsme žádali o dotace, tak jsme byli většinou neúspěšní, proto byl založen svazek regionu Karlovarský venkov. Vznikne určitá síla, která je potom jako taková kompaktnější a může zajistit určité úkoly, které by nesplnila samostatná obec. Každá z těch obcí má nějaké zkušenosti, nějaké aktivity a tyhle ty zkušenosti se dají přebírat a nemusíme vymýšlet nic nového a můžeme nějakým způsobem prostě kooperovat. Nově vzniklý svazek obcí je třeba zaregistrovat na ministerstvu vnitra. Musí mít zřizovací listinu, stanovy a IČO. To vše v souladu se zákonem o obcích. Území obcí, které do svazku vstupují, přitom nemusí přímo sousedit. Tento typ mikroregionu se vytváří veřejnoprávní smlouvou, jejíž přílohou jsou stanovy svazku. Základem právní úpravy svazků obcí je paragraf 49 až 53 zákona o obcích. Svazek obcí se stará především o plnění úkolů veřejné správy v oblastech školství, sociální péče, zdravotnictví, kultury, požární ochrany, veřejného pořádku, ochrany životního prostředí, cestovního ruchu, komunálních odpadů a odpadních vod, technické infrastruktury, místních komunikací a veřejné dopravy. Jak bylo řečeno, svazek obcí má šanci na větší stabilitu, možnost dosáhnout na dotace z Evropské unie a to nejen v oblasti školství. Svazky mohou žádat z programu obnovy venkova dotační tituly na investice, v regionu pak díky spolupráci obcí vznikají další možnosti pro společné projekty. Třeba v Údolí Desné byly impulzem pro zřízení svazku obcí záplavy v roce 1997. Ty výrazně poničily železniční trať ze Šumperka do Koutů nad Desnou a hrozil její úplný zánik. Proto byl založen svazek obcí, který privatizoval trať, získal prostředky na její rekonstrukci a sám ji dnes úspěšně provozuje. Jinými příklady společných projektů je třeba nákup školního autobusu v Údolí Desné, čistícího stroje pro údržbu komunikací nebo provoz hasičského záchranného sboru v regionu Karlovarský venkov. Co se týče svazkové školy, nesmíme zapomenout na to, že založení svazku obcí je nutnou podmínkou k založení svazkové školy. Co tedy přesně znamená pojem svazková škola? Jednoduchou definici má Jiřina Klírová, ředitelka svazkové školy regionu Karlovarský venkov. Svazková škola je škola, která sdružuje školy a školky z několika obcí najednou a zřizovatelem takové školy je svazek obcí. Představme si největší výhody svazkové školy. Svazková škola má výhodu pro místa, jako je to naše, kde je prostě tři vesnice okolo, v podstatě ještě s dalšíma vesničkama okolo, a kde je snaha nebo touha školy zachovat a docílit stav nějaké vyšší kvality té školy. Protože při tom sdružení těch škol se stane to, že v každé obci zůstane zachována její budova se svým vlastním koloritem a vlastně my se soustředíme hlavně na pedagogickou část,
část řízení té školy, aby kvalita řízení podpořila to, že ta škola bude mít podobnou kvalitu, možná i lepší kvalitu než ve městě. V každém případě je to zeštíhlení aparátu. Jestliže existují školy samostatně, tak každá škola má svoji ředitelku, má svého zástupce, musí ekonomiku zpracovávat nějakým způsobem. A vlastně, když je ta škola svazková, má jednotný management, jednu ředitelku, zástupce pro určitou činnost a ekonomický úsek, který zaštiťuje vlastně celou svazkovou školu. Klíčovou výhodou je ekonomická stabilita školy. Tím, že se sdruží školy do většího celku, dosáhnou na větší peníze a můžou efektivnějším způsobem prostředky rozdělovat. Tím stoupá kvalita materiálního vybavení škol i kvalita výuky, protože škola má na zaplacení dobrých kantorů. Starosta Rapotína Pavel Žerníček hovoří o lepším kapacitním využití školních budov a nezapomíná ani na roli učitelů. Dala se výrazně využít kvalifikace pedagogů, protože tím, jak vznikly paralelní třídy, tak ten pedagog potom může to své aprobaci využít v plné míře. Nespornou výhodou je propojení a návaznost jednotlivých stupňů škol. Z mateřské školy v jedné obci na malotřídku v druhé obci či z malotřídky na druhý stupeň nepřichází děti do cizího prostředí a odlišných podmínek. Školní vzdělávací program je jen jeden a jednotlivé školy ve svazku na sebe navazují a spolupracují. Začínají chodit do mateřské školy, postupně se nám přemístují do základní školy a samozřejmě na první stupeň a odcházejí na druhý stupeň. To je takový hlavní motiv. Pak je ten motiv toho, že vlastně my zde zároveň si vychováváme ty žáky pro určité činnosti, hlavně ve směru sportovních činností, kdy vlastně tito žáčci, kteří nám neodejdou někde do Šumperka, tak nám navštěvují naše oddíly, konkrétně sportovní oddíly, kopanou, florbal a podobně. Nad hodnotou svazkové školy je to, že to je škola ve vesnicích nebo v menších místech, kde ty lidi k sobě mají blíž a lépe se pracuje ze vztahy. A ty lidi tady nejsou anonymní, tudíž se tady víc orientujeme na komunitní způsob života, na komunitní aktivity. Tohle můžeme potvrdit. Přátelské a rodinné klima ve školkách a školách, které na nás dýchlo při natáčení tohoto filmu, je opravdové a jak na Karlovarsku, tak v Jeseníkách ho považují za skutečné rodinné stříbro. A výhody svazkové školy z pohledu zřizovatele? Zřizovatelem svazkové školy je Svazek obcí a tudíž je zřejmé, že o rozvoji školy jako celku rozhodují všechny zúčastněné obce. Například prostřednictvím rady starostů nebo kvalifikované valné hromady pro účely řízení svazkového školství. Důležité je, že vzhledem k délce volebního období a možným změnám v zastupitelstvu jsou společná ujednání svazku obcí nadřazena jednotlivým zastupitelstvům. Svazek obcí tak pomáhá držet kontinuitu společného rozvoje a jeho rozhodnutí jsou méně ovlivněna politickým lobby. Společné naladění a důvěra vytvářejí klima pro konstruktivní řešení problémů. Ve svazkové škole také vzniká větší šance na profesionální výběr ředitele školy, který je vedle starostů klíčovou osobou pro založení a vedení školy. Ředitel či ředitelka by měli být především dobrými manažery, protože řízení svazkové školy s několika propojenými subjekty lze přirovnat k řízení malé firmy. Starostové obcí, které chtějí vytvořit svazkovou školu, mají jednoznačně vůdčí roli v celém procesu vzniku svazkové školy. Většinou jsou ze zastupitelstva jediní, kteří mají možnost se seznámit opravdu do hloubky s celou problematikou, provést analýzu demografického vývoje, analýzu svých školských zařízení a jejich naplněnosti a ekonomické analýzy. To vše jako podklad pro rozhodování, argumentaci a přesvědčování zastupitelů a občanů. V regionu Karlovarský venkov i v údolí Desné to zvládli. Z čeho máte největší radost? Z toho, že ta škola funguje, že žije a že je naplněná. Ta škola prostě plní svoji funkci a jsme rádi, že ji tady máme. Já jsem nikdy si nedovedla představit, že vybudujeme takhle velikou školu. Moje představy byly daleko skromnější. Je to tak, že najednou mě věci začaly napadat, najednou věc začala vznikat a celkově dělat tuhletu školu je velká radost. Největší radost mám z toho, jak to celé funguje. Vlastně už to funguje od toho roku 2003, tudíž 10 let. A zatím jsem na tom já osobně nenašel žádná negativa. Myslím si, že ta škola je na úrovni škol velkých měst, že ty školáci u nás nestrádají. I na vesnici nebo typu obce naší, kde máme 1200 obyvatel, můžou mít vzdělání srovnatelné vlastně s velkými městy.
taková radost je z toho, co jsem už také říkal, že vlastně nám ty děti, které říkáme naše v celém svazku, zůstávají v tom našem regionu od toho, dá se říct, narození až po odchodu na nějakou střední školu.